Muzeum české hudby hostilo finále mezinárodní debaty mládeže v německém jazyce. Studenti středních škol tentokrát debatovali na téma Má být výchova k národní hrdosti zahrnuta v českých učebních osnovách. To finále už se koná po 8. letos, takže už to je soutěž, která tady probíhá dlouho, je tady etablovaná a účastní se jí letos přibližně 450 žáků z 22 škol po celé republice. A tohle vlastně jsou ty čtyři nejlepší. Ve finále se střetly dvě dívky a dva chlapci, kteří vzešli vítězně z jednotlivých krajských kol. Ta samotná debata probíhá 24 minut a začíná tím, že každý účastník může říct během jedné minuty shrnout svůj názor, potom je asi 12 minut volné argumentace a potom vlastně pokračuje ještě závěrečným proslovem každého účastníka, kde shrne znovu ty svoje argumenty. A dva argumentují pro a dva proti. A jsou to pozice, které si vlastně vylosovali, takže oni nemůžou se sami rozhodnout, jestli budou pro nebo proti předem. Dozví se to vlastně krátce před začátkem debaty. Já jsem si vylosovala pro. A bohužel já jsem vnitřně proti, takže jsem musela argumentovat a vlastně nemohla jsem říct opravdu to, co bych řekla v normálním životě. Jinak moje argumenty byly především to, že nebudeme studenty učit nacionalismu, nýbrž patriotismu, aby jakoby rozuměli České republice. Ve školním roce 2011-2012 se do ní zapojilo přes 1700 studentů škol v České republice, Estonsku, Litvě, Lotyšsku, Maďarsku, Polsku, Rusku a Ukrajině. Vítěz a i ten, který se umístí na druhém místě, postupují do mezinárodního finále, které se uskuteční letos ve Vilniusu v Litvě. On každý rok se uskutečňuje vlastně v jiné z těch 8 zemí, který se ten projekt koná a bude to v říjnu. Takže na podzim. V celostátním finále soutěže se nakonec na první místo prodebatoval Tomáš Švarc z gymnázia Rumburg. Určitě to byla výborná debata a myslím si, že všichni jsme zvládli tohle složité téma výborně. Já jsem si vylosoval pozici kontra, což byl problém, protože já osobně jsem byl pro tady tohleto zavedení a můj nejdůležitější argument v debatě byl nejspíše to, že můžou vznikat různé extremistické skupiny, které pro společnost mohou být nebezpečné. Spolu s Janem Mazáčem z Mendelova gymnázia v Opavě, který se umístil jako druhý, bude na podzim zastupovat Českou republiku na mezinárodním finále soutěže ve Vilniusu.